Takže ahoj lidi, zdraví vás Frostka. Natáčím Dotu 2. Snad se vám to bude líbit. Pro mě je to dobrá hra. Pro mě je to nejlepší hra teda. No a hraju ten nový update Halloween, ten Dire Tide. Nevím, jak to pro mě. No a my máme za úkol krást jim ti bonbony. Tady. Ježišmarja. Tak to sorry. Ježišmarja, kdo to je? Už to tam hrál někdo Soccer Star, ne? Asi. Ty, ale koho půjdem? Ale já jsem chtěl jít Anti-Mage, ale to je kde? Já vám to potom dosvětlím, protože teď tady nejde vidět ta mapa. Krása, Anti-Mage. Já už jsem zapomněl, kde jsou ty hrdina. Koukejte, jak mi ho někdo sebere a já ho skoro budu mít. No, tak když tak bych se zahrál Rickyho. Já bych si vzali toho. No, nevím, jak se jmenuje. Rhododendron. Ježiši, zase rusáci. Já to nejdu, ne? Tyva. Tady je! Tak, ať to. Potřebujeme, aby si... pardon. A toho Leona. Jo, a omlouvám se, já mám report, protože minule mi spadla Wi-Fi, takže jsem se nemohl zpátky připojit. Bylo to na dlouho. Je to na 4 hry, no. Tak asi tady to je poslední. A už ani nevím. Tak, teď si koupím tady to. No, tak tady to. Budu mít jedno místo volný. Takhle. Teď si bude hodit. Tak a jdu. Takže zrovna když jdu na mě, tak vám to vysvětlím. Tady to je naše základna. A tady to je jejich základna. A my máme za úkol jim brát bonbony. Nebo takový lízátka, nebo jak bych to řekl. A dávat to sem do základny. Tady se nám potom objeví počet, kolik máme my a kolik mají oni. A jakoby za 10 vteřin, za 10 minut, pardon, bys měl spawnout Roshan a ten chodí po celé mapě a donutí toho, aby mu dal lízátko. A když on nemá, tak prostě umře. A může to dát i spoluhráč. No a na lineách chodí minioni a tam chodí taky mini rošové. A z nich padají 2 bonbonky. Nebo lízátka, no. A v junglích jsou ty a ty padají náhodně, když někoho zabijete třeba. Ano, teď tady něco vidíme. První dead. Ten tam zbytečně umřel. No. Bohužel. Yes. Tis on thy head. Be gone. Ano, teď jsem to nějak udělal. Pardon, že jsem to nemluvil, ale chtěl jsem se úplně jsem se zhroutil skoro, ale dobrý, dal jsem to. Mám 2. Nevím, jestli jste to hráli už tady tu hru. Tady ten hrdina prostě je dobrý na blinkování a tedy. Rychle seber to, jak to nemůžu sebrat, jo, už to mám. Tak. Oba 2 mám, že to tam půjdu zase dál. Už jsem tam dal 5, aj pro. Vidíte tady dole takhle, my jich máme 30, takže zatím vyhráváme. Za 6 minut se spawne Roshan. To bude nepříjemný, ale
Hele, tamhle proplet se snaží utíkat, takže já můžu zatím jít rychle, rychle, rychle. Pokusíme se něco The path is clear. zkusit. Dokud on umře za chvíli. Who fells me? Takže asi ne. Bohužel. Ale on tam má stromy, kdyby je tam poslal, Yes. abych viděl, by to bylo možná lepší. No. Což on je tam nepošle, takže asi nic. Tak já jdu zatím sem takhle dolů. The true path. Zabiju mini Rošana. Tak, mám 2 bombonky. A když jsem u jejich, strike thee down. půjdu v hajdu a půjdu k ním do toho, na základnu, Magic be tak oni mě dashed. uvidí, ale když budu mít, I i když vow budu v I hajdu a would. budu mít 2 lízátka, tak oni mě taky uvidí. I Aby to turn bylo magic fair, tak to aside. takhle udělali. Doporučoval bych, aby se nehrálo Bloodmother, protože to je úplně k ničemu, protože Truth compels me. ten Pumpkin má gem, takže by ho uviděli. A teď nevím, co se tady snaží. On se tady Onward. navede a já si to tady zatím vyberu. Jo, přesně, borec. Oh, fuck. I. Vedle. Rychle. Oh. Takže další. Hezky. Zatím mi to jde dobře. Tak si dáme zatím manu. Onward. Koupíme si... Ten propet, co teď dělá, to dělá dobře. On mě nabere. A já si tam None shall zatím hinder me. to naberu to. On to dělá dobře. Ale já tam musím být. Už tam jdu. Rychle. Ultina. Dobrý. Tak, kam mě posílá? Posílá tam, abych tam viděl. No, dobře. Jo, to tam něco hodila a jde za... Oh, kam jde? Že bych mohl jít. No, asi to připravit. Tak, port. The true path. Jo. Chtěl by to... Jo, dobře dělá, dobře. Ty The path is kráso. clear. Já se jdu rychle partnout. Oh, oni tam jsou. Fresh mate! My fire is quenched. I'm just living out. Truth compels me. Ano, napsal hood, má to být hook, ale to je jedno. A právě vysnul. A zdravejte pryč a jděte pryč. A se tam potnu a seberu ty. Get thee hence. Extinguished. As thou wilt. Love a good slaughter. Yes. Ano, hezký triple kill. Dobře. Nature's wrath from between. Ale on by měl utíkat, protože oni se vykupujou a portujou se, takže pryč, rychle. A se bojím, aby se sem neportovali. Creatures. Weak as a sapling. Your spirit on display. I am By grace. The only thing you broke was my fast. Ano, a teď jsem mu krásně vytrolil. A další trolling. None shall hinder me. Úplně jsem utek. Aye. Vedle. A houknul si stroma. No tak zatím dobrý, je to 44. Truth Vyhráváme. compels me. Boty mám. Ale tady spadnou další 2. Spawn of sorcery. Oh, As thou wilt. Blbý minioni. Tak, vem lízátko. Tady to lízátko, tady ty zabij. Tak. Yes. I light in the darkness. Tak. Tady 6. Tak a pryč. true Mám path. důležitých 6. Oh, rychle. Oh, nevím. Magic Ale be abych to tam dashed. rychle naházl. Onward. Teď nám utek. The path Parkima. is clear. Tady není nic, já nevím, proč kliká pořád. A já jdu bázi, protože... I. Tady.
I go. A se omlouvám za drh, protože Yes. se mi něco to se fakt omlouvám. The Tak, true path. to nedělej, já nemám rád ulti Zeuse. Truth Rychle compels půjdem me. bázi, tak se tam problinkujem. Rychle, musíme rychle. Koupím si port. Bing. Dejme to všechno. Mňam. Co je to tady? Tak, ukažte, no. Někam letí. Kam nešel? Jo, sem. Dobře. Hezký hůb. Hezký. Ano, už chodí Roshan a hned jde na půjče. Tak, to bude zlý. Hned jde na půjče, jo, hned. Turn magic aside. I go. Ano. A ten má štěstí. Ale kdyby, jo, už jde Zeuse, dobrý. A to je kdo tady? Spirit Out of my Break. way. Proč nejde Spirit Break a proč jde Zeuse? None shall hinder me. I'll strike me down. The Lord of virtue. No sorcery shall claim. Lay my belt beside a fire. Ježiši, oni nám to všechno sebrali, jo. By my lights, I To si děláte srandu. Hezky! Ale teď, aby tam rychle někdo šel. Teď nám to zase seberou. Tak asi prohráváme. Aspoň zabijem tady toho. Ale ta lina, to je škoda. A hezky, ona to tam nenaházela. Rychle běžte tam. Ne. Pane bože, už to zase vzal Spirit Breaker. Beset on all sides. A už je potom. Still I prevail. Pane bože, ty jsou takový nubové. Já hraju zase I go. určitě s rusákama. No, byli to rusáci, no. To bude zase GG. Lamí to. Jako nic proti rusákům, ale já si myslím, že neumí hrát do toho. I'm at thee. Roshan wants sweets from the Dire. I light in the darkness. As thou will it. I was unique to this plane. Roshan wants sweets from the Raven. Ty vole, cože? Co to bylo? Aha. Tak to nevím, jako fakt nepochopím. Taky úplně, to jsem nepochopil, jako. Nevím, jak bych vám to vysvětlil. Ale já jsem blinknul a najednou ona se otočí a hned to tam dá. Přitom ona to jenom na mě ukázala, ona se to samou utačila a dala to samo. Takže další chyba. Pane bože. A my jsme tak vyhrávali. Ten asi... Tady je něco. Asi dobrý. A že by ho huknul. Něco zkusí. Dej si farstavku. A huk. To mělo být dřív. To mělo být přes... Roshan wants sweets from the Dire. Putge to moc nedává. No, jako ty huky docela jako... Snaží se, no. Jak bych to řekl. I vow thy ruin. Who snuffed me? I. Didn't see me coming, did you? My form fails me. All is grist for the mill. The path is clear. Roshan wants sweets from the Radiant. Spawn of sorcery. Tis up. Out of my way. No. Tak nám to asi všechno vyberou. Ach jo. Yes. Proč to tak lamí? A jich mám hodně, takže asi tam chodit nebudu, no. Ale koukejte, kolik jich mají. To je úplně škoda. Musíme zabít toho Spirit Breakera.
I go. No, tak mají o dalších víc. Pane bože, a kde jsou všichni? Roshan wants sweets from the Takže Dire. asi GG. Nevím, co dělá, jako... No, to bylo nice. Takže jsme prohráli. Co dělá? Pane bože. Ty kráso. Ty běžte tam někdo. Ach bože. Tyhle. Ty to tak lamí. Dělej, spavím I se, fear no vile dělej. sorcery. Just in case you thought I was. Dělej. Thanks for the warm reception. I do not care to see that dark gray place again. 'Tis on thy head. As thou will it. Ano, teď jsem jich asi nazbíral hodně. Snad nám to pomůže, no. The true Teď path. opravdu bych nechtěl umřít. Mám toho dost u sebe. Ještě tady vemem jednu. Tak. A jdu to The vrátit rychle. reward of virtue. Rychle. A naházíme to tam. I. Truth compels me. Ale musím jít bázi, protože... Snad... None shall hinder me. Nevím, co tam dělají. Speedy rune of Out haste. of my way. Tak, tady tu už máme celý. Manto style. Jo, The tak path už is máme clear. mantu. Ještě skoupíme tady 2, aby jsme to... tak ne 2. Manta. Aby jsme... Wonderful. The true path. Tak. Tis a blessing. No a za 1 minutu se půjde Roshan sem, nebo sem, a tam se nají bombunku a nějak mu jebne. A prostě, počkejte, já vám to potom hned řeknu. Vile. Ježiši! Já se překlik. Tak, rychle. Yes. Rychle. Fresh meat. Get thee hence. A já mu nedám tu ránu. Až teď. I lighted the darkness. For thy Pryč! truth compels me. Rychle. Hele, vyhráváme, to musíme vyhrát. Sice nic nedostanu, ale aspoň, že jsem pomohl týmu, no. Roshan wants Pohoda, sweets from the byl se Radiant. pryta. Ještě na mě nešel, to je divný. Já musím jít pryč, já nechci I umřít. go. A tady se snaží Sven, jo. Fresh meat. Tis on thy head. No, tak jsme vyhráli Magic první aside. část. A teď jdeme na druhou část, takže tady to ne, to jsem chtěl prodat. Chci teleport. Vanguard. Tak, a ještě chci- Divine rapier. kde to je? Vladimírovku. OK. Tak teď. Jak to? Je. Pardon. Tak. Až teď. A teď potřebuju... kde máme to? Tady. Ještě tady to takhle dáme. Koupíme si ještě jedno srdce. A potřebuju... Pardon, že se někdy řeknu do toho něco nahlas. Počkej, to kupovat nebudu. Tak. I. A portnu se. On už je zabíjí, jo. No, tak on se najel a jde proti nám. A my jdeme, prostě útočíme proti němu. Tak. No. Tak zase se omlouvám zase.
Oh, co je? Be gone. Jo, oni chodí do mě, ale nic mi to nedělá. Protože teď jsme všichni spolu a jdeme proti Form němu. of sorcery. A dobře dáváme dávky. Oh! Tak to jsem nestihl. Když tady ten mě taky vždycky sere. No, škoda, tyhle. Teď kdybychom měli Leona, tak by to bylo dobré. Bing! Oh! On to nedal! Zabij to! Jo, dobře. Tak, třetí Roshan. Roshan grows stronger still. Not yet. Tak to jsem zase nestihl. I bow A thy jdeme rychle. To nevím, už tam házel vůd. eye. Rychle, do něj. As thou wilt. Tím ohněm fakt ubírá hodně, to kdyby mě trefil, tak jsem hned mrtvej. Dávám dost slušný pecky. Vedle. Rychle, zabijte ho. Pryč. Ty Sunstriky dávají přes 3000 určitě. Taky zabij. I bow thy ruin. Nevím, proč kliká, aby jsme sebrali ty, když já to mám. To je zbytečný. Teď jste viděli Spirit Breakera, jak na něj naběh a on ho odpink tím. Rychle zabij toho, já zabiju. Bam! Oh, tak jdeme na čtvrtýho. I'm under A je to mod tady ta věc, takže... Oh, to říkám, že mě spálil jak... Spálil mě jak hada. stout heart knows no Nevím, jestli se had pálí, ale... Bylo to něco podobného, úplně mě spálil. A teď to už asi nedáme. A on mě hodil skoro do toho Sunstriku, takže to bych skoro nedal. be gone. A tady ten už nedáme. 'Tis on thy head. Ale štít, to no. Oh fuck. I go. Ty kráso, kdybych se stál neblink, tak bych určitě umřel. A už zase. Já jsem jak blbec a vlezl jsem do toho.